Tady jsou liveky na našem serveru. Jako první livek tady máme, že musíme mít tu bombu a dáme ji tady. A když ji aktivujeme, měli bychom se dostat do banky. Ano, jsme za bankou. Měli bychom se dostat do banky nepozorovaně. Takže zkusíme to, jestli to funguje, tento livek. A tento livek nefunguje. Já bych tomu nechodil. No a tento livek není úspěšný. Jako další livek tady máme, že můžeme nastoupit na vlak, což mě velmi zajímá a jdeme to zkusit. Vlak už nám tady přijíždí. Aha, on tady nezastavil. Tak přesunuli jsme se na jináčí místo a tady už máme vlak, tak to zkusíme. Ono to fakt funguje. To se třeba vůbec nevědět, že tady můžeš jít třeba do toho vlaku. Tak za most teda nemůžem, tak je to škoda, ale tento livek funguje.